Dobrý den. Dnes mám pro vás několik poznámek k dávkovací tabulce, jak se zorientovat, abyste měli optimální výkon a přitom byla i optimální kvalita. Pokud budeme mít na trysce příliš vysoký tlak, víme, že je příliš jemná mlha a kapičky nepadají k zemi. Druhý extrém, příliš nízký tlak, kapky jsou příliš hrubé a není pokryvnost. Na postřikovači používáme různé typy trysek a je důležité vědět, že každý typ trysky má určité optimální rozhraní, minimální tlak, maximální tlak, aby bylo optimální kapkové spektrum. Klasická štěrbinová tryska, nejlevnější, má optimum mezi 1,5 a 2,5 bary. Injektorová krátká injektorová tryska Airmix má optimum 2 až 4 bary. A velká injektorová tryska Turbo Drop High Speed má optimální tlak 4 až 8 barů. Když se podíváme detailně na dávkovací tabulku, vezmeme příklad červená tryska Airmix. Minimum by mělo být 2 atmosféry, maximum 4 atmosféry. Podívejme se na dávku 200 litrů na hektar a pak nám vychází, že při dvou barech, kdy je ještě optimální kapkové spektrum, je rychlost 8 km za hodinu. Při čtyřech barech, kdy ještě pořád je optimální kapkové spektrum, vychází rychlost 11 km za hodinu. To znamená, aby jsme po celou dobu aplikovali správným kapkovým spektrem a byli v optimu, můžeme měnit rychlost mezi 8 až 11 km. Kdyby nám klesla rychlost pod 8 km, dejme tomu zde na 6 km v hodině, pak by tlak na trysce byl nějakých 1,2 atmosféry. Bylo by to příliš hrubé. Pokud naopak z kopce pojedeme nějakých 14 km za hodinu, bude zde tlak nějakých 6 atmosfér a už to bude příliš jemné. Takže základ je vědět, jaký typ trysky používám na postřikovači, jaké je optimum tlakové a podle toho zvolit vhodnou rychlost pro maximum, co jezdím na poli, a vědět, jakou minimální rychlosti musím jezdit na poli. Pak budu mít i kvalitní aplikaci.